Domácí utkání s Bohemkou jste zvládli s plným bodovým ziskem, stejně jako na Slovácku, takže určitě spokojenost těch prvních dvou zápasů. Samozřejmě velká spokojenost, tohle jsme si asi nějak představovali a máme 6 bodů a můžeme se v klidu připravovat na další zápas. Jak bys to utkání s Bohemkou zhodnotil z tvého pohledu? Tak já bych to rozdělil asi na ty dva poločasy, kdy první poločas se nám moc nedařilo, i když jakoby opticky jsme byli na míči, ale prostě jsme se nedostali do zakončení. Bohemka prakticky taky ne a potom tam byl ten druhý poločas a tam už jsme si myslím, že byli výrazně lepší a efektivnější a pro mě je to zasloužený vítězství, protože Bohemka dneska neměla ani jednu šanci. Dali jsme 3 góly, viděl jsi nějaký z těch 3? Jo, viděl jsem všechny, kromě toho prvního teda, to jsem myslel, že to letí vedle, ale nakonec to tam spadlo. To je Pospova specialita a já si myslím, že všechny góly byly pěkný a hlavně důležitý a čím víc gólů padá, tím divák je spokojenější, takže jen tak dál.